Vzhledem k současným mrazivým teplotám a absenci sněhu v Hradci Králové zasněžuje se i letos uměle v Šimkových sadech svah pro sáňkování. Předpokládám, s ohledem na výborné klimatické podmínky celou noc, tak předpokládám, že teď jsme zahájili. Teď jedeme na minimální výkon, protože jsou jenom minus 3,3 stupně, tak pojedeme celou noc a nad ránem to bude, tuším, největší výkon nebo největší možná produkce sněhu. Takže předpokládám, že bychom jeli až zítra zhruba do těch 11 až 14 hodin podle venkovní teploty. Předpověď je výborná, protože loňského roku jsme tu dělali sníh a to byly hanebné podmínky. Sníh jsme udělali, pak tady vydržel dokonce 4 týdny a věřím, že to bylo lepší. Produkce tohohle sněžního děla je až 100 kubíků sněhu za hodinu, ale musí být minus 12 pod nulou. A kromě teploty je ještě důležitá relativní vlhkost a tady teď jsme na hodnotě zhruba 80%, což je korekce zhruba minus 2 stupně, což je fajn, ale bylo by ideální, kdyby zjistí sluníčko, tak je lepší, ještě nižší ta relativní vlhkost a ta korekce by byla větší, takže my potřebujeme vlastně podle fyziky je to teplota mokrého nebo vlhkého teploměru. Předpověď počasí je příznivá, takže sníh by měl na svahu vydržet.